Já vás opět vítám ze Zdárna Planetárium Brno, přímo ze sálu našeho digitária. Vy, když jste přišli na některé z představení, tak jste si určitě všimli, že celá ta naše projekční plocha září různými barvami. No a za tou pestrobarevností stojí tahle věc, vy určitě dobře znáte, to LED dioda, dioda emitující viditelné světlo. A za její historií se schovává mnoho věcí, mnoho námahy. První vlastně dioda emitující viditelné světlo byla červená dioda, to bylo v roce 1962 a vynálezce se jmenoval Nick Holoniak. Opravdu dlouho trvalo, než se celé spektrum barev dokázalo zkonstruovat. No a v roce 2014 tři Japonci dostali vlastně Nobelovu cenu za vynález modré LED diody. Ta dioda využívá takzvané elektroluminiscence, no a dioda má před sebou velkou budoucnost, má velkou životnost, odezvu a má další výhody. Proč se vlastně teda bavíme o LED diodě? Můžeme vlastně LED diodu brát jako takový symbol tohoto roku, protože tento rok byl vyhlášen Organizací spojených národů a UNESCO za rok světla. Není to jenom ale jenom tak náhodou, ono totiž na tento rok připadá mnoho významných výročí. To nejstarší z nich je tisíc let staré. V roce 1015 arabský učenec Al-Zahen sepsal knihu Optiky, kde vlastně popisuje šíření světla například v atmosféře. V roce 1865, takže 150 let vlastně, již uplynulo, pan James Clerk Maxwell sepsal rovnice popisující elektromagnetické záření, což je taky světlo. V roce 1915 vznikla obecná teorie relativity od Alberta Einsteina, takže 100 let. No a v roce 1965 bylo vynalezeno optické vlákno. Optické vlákno, bez toho si už moderní doba nedokáže představit dnešní svět. Není to jenom samozřejmě o vynálezech, světlo bylo důležité od jak živá v celé historii planety Země. No a tady držím rostlinku, obyčejná rostlinka z mé kanceláře. Asi už víte, kam mířím. Evoluce vytvořila takzvanou fotosyntézu a pomocí světla, oxidu uhličitého a vody dokáží rostliny vytvářet své stavební látky pro svá těla. My jsme při této příležitosti uspořádali několik zajímavých přednášek věnovaných světlu z různých oborů. Já bych vás chtěl pozvat na některé z nich. Ta první se uskuteční 29. ledna tady v 18 hodin. Bude se týkat černých děr. A potom v únoru se budeme bavit o sluníčku a v březnu o takzvaných blackoutech, které nám každou chvíli hrozí. Samozřejmě těch přednášek bude ale v budoucnu mnohem a mnohem více. Takže já vás zvu 29. ledna sem do Digitária 18.00 na přednášku o černých dírách. Budu se těšit na viděnou. Na shledanou.